vám přináší jedinečnou kolekci 60 nejlepších večerníčků. DVD vychází každou sobotu v síti BNS za pohádkovou cenu 49 korun. Představujeme vám následující tři DVD. Malá vidra nás potěší 21. února. Vidrý sek se učí lovit ve volné přírodě, setkává se s řadou zvířátek a poznává přátelství. A ve vnách plavou sluzí štěny líní. Oblíbené 100-minutové DVD Václava Chaloupka s malebnou hudbou Samsona Lemka potěší nejen děti, ale také milovníky přírody a zvířátek. A Žuka si říká, tohle se mi nijak nechce líbit, tohle je mi nijak podařilo. Vstane, říká Větoslavovi, nespí, říká Bořivojovi, podíváme se jedný věcí pořádně na zoubek. Žovka s její partou nás navštíví v druhém díle 28. února. V dobrodružných příbězích odhalí zloděje, postará se o svatbu a zažijte s ní se slonem, klokanem, myškou a dalšími zvířátky spoustu legrace. Je to vlastně tvoje proboj, jak si to vyzvedete, jenže Žovka se nesmíje. Žovka říká, koukejte se dál, tohle by měly být krocany a perličky. No to je teda vlastně kabaret. Řekla se Standa, ale Žovka zavelí. Jdeme. A slepice kroceny a všichni ostatní stírají, co je to za návštěvu v tak nezvyklou dobu, ale to už říká Žovka. Dobrý jitro. Tak co drůbeží? Jak se vede? DVD Žovka a její dobrodružství dvě, které neopakovatelně namluvil Petr Nárožný, patří k jistotám na DVD, které děti potěší. Všecko nám ukradli dva zloději, jenomže nesmíme říct, jak se tělo přimení. Protože by nás prosím všecky zakousli. Ale to už je Žovce všecko jasné. Tak jasné, jako tohle slunečné rany. Večerníčku. Na nic nečekejte, hledejte svoje oblíbené.